Čeká nás čtvrtý zápas v rámci Evropské ligy. A máme tady speciálního hosta, je to KJ Sachs. Dobrý večer! Jedu natáčet s KJ Sachs, kde bude v aréně 20 000 lidí. Pojďte se mrknout na náš den. Let's go. My jsme teďka tady ve VIP salonku, kde se Kačka chystá. Kači, jak se cítíš před zápasem? Hele, hrozně se těším. A za chvilku jdeme na trávník si udělat takovou generálku, co se týče hlavně osvětlení, protože to bude primárně právě světelná show a ohňostrojová. Tak já jsem tady teda. Prvotní pocity. Dělám, že jsem v pohodě, ale uvnitř mě je úplně... Chovej se jako profík. Je tady ještě televize, která jde živě vysílat, takže to zasnu až v 50. Tak tím pádem já půjdu dovnitř, protože mě mrzne už to ságo. Čeledový, sáhni se. Oh, cool. Čaj. Trošku to šlo do úroveň. Výlet na fontánu tady máme. Taky jdu. Kači, ty jsi vlastně úplně nejlepší člověk na vlogování, protože ty máš prostě normálně takové hlášky, jakože pořád víš co, ty se ani nemusíš snažit, ale ty furt válíš nějaké bomby. Já jsem ráda, že tady je konečně někdo, kdo mi dává povolení říkat to nahlas, protože to se jinak děje v mojí hlavě, když jsem sama, že jo, na těch akcích. Já ti to povoluju. Děkuju. Jo, vidím se? Je to dobrý? Já si musím dát víno. Teď jsem na to přišla. Je to mega. Víš, jak dlouho jsme na to čekali? Začala být trošku nervózní. Jenom tak jako maličko. Zmákneš, keďže. Děkuju.